V tomto videu si ukážeme, jak můžete zabránit žákům v tom, aby vytvářeli nové schůzky v Google Meet. Nebo taky se to hodí, když třeba chcete, aby když klikne v Classroom na ten vygenerovaný odkaz, tak aby automaticky se nestal moderátorem. Já s tím v žádném případě nesouhlasím a rozhodně to nedoporučuji, ale protože se na to často ptáte, tak tady je postup, který je hlavně tedy pro správce domény, pro ajťáky, protože tohle musí dělat správce domény. První krok je, že musíte mít ty žáky nebo tu skupinu uživatelů, které to chcete jakoby vypnout, tuto možnost, tak je musíte mít v samostatné organizační jednotce. Já tady ukážu takovou jednoduchou strukturu, kdy mám organizační jednotku žáci. Tak. Potom v té administratorské konzoli jdete do nastavení aplikace Google Meet. Vyberete si právě tu organizační jednotku. Já tady zvolím žáci, jo, vidíte, že mám tady učitelé, žáci, tak vypnu to jenom těm žákům. A si jdete takhle dolů a tady je videohovory. To je možnost, která zapíná nebo vypíná to, jestli ten uživatel může vytvořit nový videohovor. Jo? To znamená, připojit se ke stávajícímu může, jak už jsem říkal. Takže tady to stačí vypnout.